Asi se nepletu, když řeknu, že je to tedy teď především o těch lidech, kteří už bydlení s hypotékou mají a konec fixace jim může doslova převrátit život na ruby. Jen za poslední rok zvýšila splátka průměrné hypotéky o 7 tisíc měsíčně, jak jsem ukazovala na té plazmě, je to, o 80, je to 84 tisíc ročně a to je opravdu hodně peněz. Pane Nachere, jak situaci vidíte vy jako člověk, který se tomuto tématu věnoval ještě před vstupem do politiky? No je to opravdu dramatická kombinace. Nechci používat prostý výraz, který bych mimo televizi použil, protože ta kombinace, že rostou ceny nemovitostí a zároveň skokově se zvyšují úrokové sazby, tak to znamená pro ty lidi, že vlastně oni, to, to bydlení je pro ně hůř dostupné, oni musí mít navíc ještě na akontaci více prostředků, to znamená, že na začátku se vydají více z peněz, aby vůbec na tu hypotéku dosáhli. Pokud na ní dosáhnou, tak teďka skokově, když jsem si dělal různé propočty, když jsem se měl, tak jsem zkusil 4 milionovou hypotéku na 20 let a tam ten rozdíl byl, že do, do posudby ten člověk platil CCA 20 tisíc a teďka 29 500, to znamená o 9,5 tisíce měsíčně víc, což je skoku, skokový nárůst. To není, to není přirozená věc, kde já lidem radím, aby šli do hypotéky tak, aby měli minimálně na 6 měsíčních splátek hypotečních v momentě, kdy jim úplně vypadne příjem. Ale to s tímhle s tím se vůbec nedá srovnat. Tady se s tím nedá počítat, že vám najednou něco stoupne o, takový, o takovýhle ranec. A teďka nepočítám ještě do toho zvyšující se náklady na energie, na elektřinu, plyn. Mně teďka přišlo nové vyúčtování, nový návrh záloh a mně se protočily panenky. Takže já jako musím říct, že tahle, ta kombinace, kterou v této chvíli žijeme, a ti lidé, kteří letos budou fixovat, hmm. tak já skoro nevím, co jim poradit, hmm. protože určitě bych jim neporadil, Tady viděl 10 let, 5 let, protože si troufám říct, že takhle to nebude nastálo. Já se na to tady... Mluvíte o tom, že je dobré se začít připravovat, na rodin... připravovat rodinný rozpočet na to navýšení měsíční splátky. Tak, pane Nachryvy, se angažujete v hmm. osvětě v oblasti finanční gramotnosti. Znáte recept, máte ho. Tak já jsem i přetli, i dneska jsem dával na, na, sociální sítě právě tady tiskovou konferenci, tiskovou, tiskovou zprávu tady pana kolegy, který tam je několikrát citovan, jak se jeho banka snaží pomoci těm lidem. Ten jeden z těch receptů, ale on není pro všechny, je, že se prodlouží ta doba splácení. Takže když jsme když jste tady měli ten příklad na 20 let, tak když hmm. to někomu prodloužíte na 30 let, pak, pak ten nárůst není skokový. V tom případě by to nebylo o 7 tisíc, ale by to bylo třeba o 3 tisíce a v té chvíli ten člověk to může lépe zvládnout, jakkoliv je třeba mu říci, že zároveň samozřejmě v tom celku přeplatí více. To je očividné. Tady platí vždycky to, co já říkám od začátku v té finanční gramotnosti a dneska jsme na to narazili úplně hlavou o zeď, že prostě vlastnické bydlení není pro každého. Není pro každého. To znamená, že ten, kdo to má jen tak, tak. A já jsem řešil případy, že ti lidé si vzali hypotéku, ale třeba na vybavení kuchyně už si vzali spotřebitelský úvěr. A to už je ta základní chyba. To znamená, to už dneska vlastně vůbec nemůže ta situace nastat. Takže my dneska budeme řešit ten problém, že ty nové hypotéky skutečně nejsou pro každého. Hmm. Tam si myslím, že to se nějak zvládnout dá. Jakkoliv teda jsem četl, že o 50% propadl počet hypoték. Ale teď ten základní dotaz je, co dělat s tím refixem, s těmi, co v té hypotéce jsou, teďka refixují. Končí teda ta fixace letos, v tom druhém poletí, to má pan kolega pravdu, a tam ten skok bude, tam ten skok bude zásadně, aby oni nepřišli o tu nemovitost. A my, pane Nachyra, jste hmm. chtěl něco dodat před chvíli. No, já jsem chtěl předtím dodat, že vlastně tady ta kombinace je hloupá v tom, nebo nevýhodná pro ty lidi, že, jak bylo řečeno, těch hypoték je pod 50% a dál budou klesat. Takže vlastně ten zájem o to vlastnické bydlení klesá, minimálně u těch, kteří to financují přes hypotéky. Přesto ceny nemovitostí neklesají. To znamená, že tam by tomu pomohlo, kdyby zároveň s tím se minimálně zastavil ten nárůst cen nemovitostí. A k tomu nedochází. To znamená, že tady právě dochází k té šílené kombinaci, kdy ceny nemovitostí stále rostou i přesto, že přes hypotéky je o ně menší zájem a zároveň rostou i, i, ty úrokové sazby. Do toho Centrální banka zpřísnila ty podmínky, teď se bavíme o těch 80% LTV, při předtím to bylo 90%. To znamená, že v zásadě v této chvíli to vlastnické bydlení teď, teďka ten, kdo s ním začne, tak je opravdu pro střední a bohatší vrstvu zcela jednoznačně. A teďka je potřeba fakt nějakým způsobem vyřešit ty, co bydlí, protože u nás ty defaulty, to znamená ty, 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 propadlé hypotéky, když to řeknu nesplacené hypotéky, tak jsou u nás nejnižší v Evropě. Jestli si pamatuju, když jsem ještě dělal přednášky 1,5%, lidí nesplácí hypotéky, přichází o nemovitosti. Teď jde o to, aby my jsme si to zachovali, protože tam opravdu u nás jsme konzervativní jako národ i, i lidé a ti, ti, ti klienti opravdu splácí. A pro ně to je fakt priorita, prostě vlastnit něco. Třeba my máme ve vlastnickém bydlení více než dvakrát, více než třeba Němci, kteří bydlí spíše v nájmech. To znamená, že je to nějaký zvyk a teď jde skutečně o to, jakým způsobem se popasovat s těmi lidmi, kteří v tomto roce a v příštím budou refixovat. Já osobně bych doporučil rok, maximálně dva, tři, a to už jakoby nevím, protože si troufám říct, že takhle to nemůže být věčně.